Ahoj, zdravím tě na workshopu, poprvé v tomhle roce 2014, je to krásný, že se můžeme znovu sejít takhle každý v té svojí partě. Já jsem rád, že můžu skočit jako správný skokan mezi vás na chvíli skrz tu obrazovku a bavíme se teďka v sérii Jesus on Air, nalaď se na boží vlnu, o tom, jak naslouchat božímu hlasu a určitě jsou základní dva extrémy, v kterých se dá pohybovat. Jeden je, že my někdy hrozně moc přeháníme to očekávání, že Bůh nám chce do všeho mluvit a má na všechno prostě svůj názor a všechno chce nějakým způsobem ovlivňovat. Myslím si, že v mnoha případech to opravdu nechává na nás. A druhý extrém je, kdy my přehlídneme nebo přeslechneme, když Bůh k nám mluví nějakým takovým jakoby prachobyčejným způsobem. A v neděli jsem vyjmenoval všech těch 6 způsobů, těch obyčejnějších způsobů, že to jsou, že k nám Bůh mluví skrze náhody, skrze symboly, skrze to břemeno, když pociťujeme břemeno za někoho jiného, skrze podobenství, skrze logiku a skrze svědomí. A jsou to takových 6 nenápadných způsobů, jak k nám někdy Bůh mluví a možná si to někdy zažil, nebo věřím, že jsi to někdy zažil a možná se ti někdy stalo, že k tobě Bůh mluvil, vlastně si z toho ani nevšiml a určitě budeš mít nějaký pozitivní i negativní zkušenosti z toho, když si sám nebo lidi kolem tebe měli dojem, že k ním Bůh nebo k tobě Bůh mluví. Jedna myšlenka, než se s tebou rozloučím, je, jestli jsi zkoušel někdy zapisovat ty dojmy. Protože mnoho zkušených křesťanů a kazatelů sdílí svoji zkušenost, že si zapisují dojmy z toho, co mají pocit, že jim Bůh naznačil skrze ty drobné ťuknutí do toho života, když máme pocit, možná by to mohl být Bůh. Zkušení křesťané si zapisují tyhle zkušenosti a tyhle dojmy a pak zpětně se podívají, jestli to byl Bůh nebo ne, jestli vidí v tom Boha i s nějakým odstupem času, někdy se mají možnost i s nějakým křesťanem poradit a byla by to takový můj návrh. Zkus to párkrát vyzkoušet, si některé dojmy zapsat někam do mobilu nebo do nějakého notýsku nebo někam do počítače a zkusit k tomu napsat třeba datum, čas, hodinu a zkus se k tomu někdy časem vrátit a podívat se na to, jestli si pořád ještě s odstupem času myslíš, že to byl Bůh. Já ti přeju krásný nový rok a přeju vám hezký workshop. Ahoj.